Speciální boty. Těch druhů bot je několik, záleží vždy na stylu toho hráče, jestli ten hráč je takzvaný hardcore freestyler, to znamená, že předvádí právě ty air triky, a nebo zda používá ty blokové triky, respektive dělá raději triky v sedě, či ty taneční kráce. A podle toho právě hráči vybírají ty boty, nicméně jsou to kolikrát nějaké sálové, nechci říct kopačky, prostě boty na sálový fotbal. A nebo nějaké velmi odlehčené tenisky, právě aby hráč měl tu nohu co nejrychlejší. No a tady už máme dvě japonské gejši, Yoshihu a Yujiho. Yoshi a Yuji nás lehce hypnotizují svými deštníky či slunečníky. Vidíme opět blokové triky, oba dva mají kalhoty, oba dva mají míč právě, který má ten pneumatický vzorek. Tam jsme viděli drobnou korekci rukou, ale je to samozřejmě mnohem lepší varianta, než kdyby míč odskočil, to by úplně rozhodilo se celou sestavu. Záleží u freestyle fotbalu taky na tom, jak je ten míč nahuštěný. Ano, ano. Spousta těch míčů je podhuštěný právě proto, aby neuskočili tolik. Přeci jenom není potřeba ten míč kopnout přes celé hřiště, je potřeba zejména ho mít pod kontrolou a právě proto ty míče tolik nafouklé nejsou. Já třeba, když někde vystupuju, protože se na to často ptají a tak trošku říkají, no jo, když to nemáš vůbec nafouklý, ale prostě to je freestyle fotbal, ten sport je odlišný, je to prostě verze freestyle fotbalu a je potřeba trošku k tomu samozřejmě udělat nějaké úpravy. Stejně tak by někdo mohl říct, proč hrajou ty kluci v kalhotách, když by mohli mít kraťasy. Respektive, proč hrají v kimonech, když by mohli mít trička. Viděli jsme prohazování obou míčů najednou. To ještě o poznání těžší právě na koncentraci a koordinaci. A teď už přechod opět k jednomu míči to vypadá. Ne, tak nakonec ne. Vidíme breakdancové prvky. A teď už kooperace, takzvaný hooping. Další breakdanceový prvek. Mocný finish, který se vydařil. Takže za námi je třetí finálová dvojice, další Japonci, Yoshi a Yuji. Přestože jsme viděli dva japonské týmy, Yoshiho a Yujiho a Jo a Kazaneho, tak je zajímavostí, že Jo a Kazane používali pouze jeden míč po většinu času a naopak Yoshi a Yuji po většinu času oba dva míče v synchronizaci. Není to úplně jednoduché potom pro poradce to hodnotit, nemají vlastně to přímé porovnání. Je to na jejich fantazii taky trochu. No a s těmi dvěmi míči jsou ty sestavy asi zajímavější a kreativnější. Je to tak, z mého pohledu také. Takže každá ta sestava, kterou jsme zatím mohli v tom finálovém kole vidět, měla něco do sebe. No a ještě nekončíme, protože před námi jsou norští bratři. Dva favorité, respektive čtyři favorité na vítězství, ale dva favorizované týmy. Teď to budou právě norští bratři Brinjar a Erlend. Moji favorité opět. Takže ještě než se bratři Brinjar a Erlend poperou v tom battlu, tak teď budou tedy